No to hoří. No to hoří. Přesnej do vodu. Toy Factory. Krásné to místo. Opa. Píči. Do prdele. Už je oběšené, už nemá hlavu. O můj, do prdele. Do prdele. Kurva. Jak? Do prdele. No to ještě žije. Větší bolec, výspactí. Limitovaný intel, limitovaný itemy. A méně míst na schovávání, no tak to je v prdeli. Mě to nevidí? No to je slepý. A ta, jo tak teď mě to určitě slyšelo. Teď mě to určitě slyšelo. Tak jsem kok, no tak jsem kok. Dobrý den, to je něco? Baterka. Do prdele, kurva. Píče, čurák, kreten. Co je tohle? Do prdele. Nevidí mě. Fakt nevidí. Wow. Ok, no. Jedna. Dva. Tři. Nice. A 146. A 146. No, ty jsi krása. Pojď se. Co děláš? Hoď to tam. Opa. Jak for? Můj bo. Tak tam nejdu. B391. Dobře, B391. Je pak máme další fent. B391. Kudy pak nám vede nějaké ty generátory. Kámo, co to nám dýchá tak strašně moc. Pole. A bam. Další bam. Další bam. Já už jsem to zapomněl, kurva drát. B... Topí. Kokot je vyjebanej. Dobrý. Dobře, poda. B91? Já fakt kurva nevím, jak se to jmenuje. Baterka. Čedrát. Jaký chceš číslo? 391. No bohej. Píča prdel. Píča prdel, o to bych chodil takhle až? Prdel, ne. Nevidíme to, nevidíme to. Vidíš mě? Nevidíš. Kokot vyjebanej. Já hořím, do prdele. Já jsem splachován. Tak ty do píči. Ne. Verbox je do píči. Kurva. To jsou nějaké healy, prosím. Jak chci nějaké healy. Kurva, ha. Tak, no tak do píči. Do píči, kurva. Do píči, kuzbery. To je v prdeli. Jsi schovanej? Kurva. Ne, nebo kokotko. Do píči. Nechceš vylíš třeba, prosím? Já tady nejsem. Když jsem to nebyl. Poděk, jídek, jako... Kolik? C911. No to by šlo zapamatovat, ne? Můj bože, Berto. Yummy. 1, 2, 3, ne, vedle. Kokot. Do píči, já to hru mrdám, kurva. D911. Nice, to je ono. No, neber to. Kurva. Ber si fan. Ber si tohle. Nice. Do prdele. Kurva, čurák. Do piči. Nic nevidím. Kurva, nevidíme. Ne. Kurva. Co je, vole? Nic nevidím. Piči. Berto. Kurva. A co je tohle? Posledný Jagger. Nebo cokoliv se to jmenuje na jo. Tak. Paklíč je dobrý, paklíč je kamarád. Dobrý den a naschledanou. Nějaká moc druhej. Nion. No to neotevřu, vole. Tam je další buze. Jaký další buzerantíkos. Ne, bomba. Tak, pomaličku. Nice.
Tady není permanentní barvičky, tu píči. Jedna. Další. Další. 9, 1, 1. Ne, mi to projelo, kurva. Do prdele. Maminko, nechtěl být. Kurva, ne mi nějak nasráno. Dobře, teď se schováme. Teď se schováme. Sice absolutně nevím, co tady je. Ne, já nechci zachránit, já nepotřebuji zachránit. Ne, vůbec. Vůbec si nepotřebuji zachránit. Jde pryč. O můj bože. Kde je můj boxík? Můj boxík štěstí? To nechci. Já chci svůj boxík štěstí, prosím. Ne, to není můj boxík štěstí. Tu si děláš prdel. Mrdat. Ne. Jak to je, dělej. Dělej. Ještě další? Ne, tak to nestíháme. Aha, já to budu muset nějak vzít. Bomba. Pojď sem. No, ty jsi krosovec, pojď. Tak. Další. Už jen 3. Ber to. Už jen 2. Kurva. Já vím, že 2. Jako debil. 4, 5, 5. Dobře, kde máme... Tak tam nejdu ani za hovno. Tak tam mě nedonutíte. No tak jsem ale jo. Rozmrdej ty dveře na sračku. Oh. Ne. Co nepotřebuju? Lockpick? No to se repes. Přidej, použij ty vyjebaný nohy. Do čeho to máš? Ha? O, drogy. Kámo, máme dobrý fent prostě. Tohle je kolumbijský. Tohle je kolumbijský fet a tam to je nějaký fenta. Do prdele. Kurva. Do prdele. Kurva. E19. Dobře, jdeme najít E9. Nejdeme najít E19. Ne, jdeme najít 411 nebo jak se to jmenovalo. 455 možná. Tam nejdu. Ne, tam nechám toho cápka tam. Jako už co, prostě ho tam nechám. Tak teďka možná chcípnu. Bějám. Jo, tak ten do píči. To dám, to stíhám, ani píču, já hořím. Kurva. Luty. Ne, luty jsou potřeba. Teď ne. Dobře, tady to je namalovaný, to je pěkně v hajzlu. Já vidím tohle vole ptáka, nebo co to je do píči. Klopí to do sebe. Chuťové. Kurva, paní Gooseberry. Nechte mě být. Počkej, nějaký 5-5 to bylo. Jo, to je ono, nebuchne to, do ksichtu, nebuchne. Píčo, ale jsem tak dobrý. Já jsem tak kurva dobrý. Tady vole bliká, jak nevím co. Kapacitátor, beru. Tak. E19. E jako... Eli Michar něco. To stihnu. 1. Ani hovno. Kurva. Dělej. Tak. Drej, do píči. Au. Ne. Dobrý den, naschledanou. Kurva. Tady bylo tolik healů. Luty. Ne, já chcípnu. Já jsem retardovaný kokot. Pohoda. To prdele. Tady jsem to vzal. Dobře já. Dobrý minulý já. Mám tě rád. Jako vždy. Kolik je tady boxíků? OK, hele, pade napade. Pade by mi šlo. Do prdele, milu gambling. Budu gamblovat celý život. A do prdele. Ne. Píča prdel. Přežij to, dělej. Utíkej. Ne, víš co? Ne. To slidem dolů, paráda. To pí... Mě nevidí. Nevidí mě, že ne? To je bez šance. Přijej, hezký den. Dobře, kam jsem hodil ten svůj bagoš? Tady? Paráda. Tak, ber to. Utíkej, přidej, dělej. To je kdo? Já jsem tak jako nenápadně kouknu do... Tak to jsme v piči, tak to jsme v prdeli. Tak, to jsme v hajzlu. Kam se to dá? Kam se to strká? Jaký díry? Kde je tady ta díra, lidskou? Murkov záznamy?
Tak jako nepohrdnu, že jo. Kdyby nám přijel balíček z vyše. Nám odjíždí balíček z vyše, možná tak. Kurva. Dá to ještě jedno šťastný kolečko a můžeme to vzít. Už nám to jede. Už nám to přijíždí. No pojď sem, ty krasavče. No jo, ty jsi krásný krabička. Ty jsi krásná krabička. Pojď k tatínkovi. No pojď sem. Pojď sem. Chci přidat, tak. Tady ta krabice. Tady ta. Oh. Aha, tak dobrý no, tak prý ne. Kurva. Tak to jsem netrefil. Já myslel, že jo, to je už dobrá, že jo. Nebuchne mi to v ruce. Nice. Krabička číslo 4. Píčo. Píčo. Kurva. Ječím jak malá holka. Bože mu. Jak se to mele. Jaká krev tady. Můžu zdrhnout? No tak jako dám si líby. Dobře, piknem, to je během chvíle. Tak, ne. Ano. Nice. Vem to, kámo, lupnu to do sebe. Měmena. Další chvíle se můžu... Nech mě být, nech mě být, au! Kurva! Já jsem staklej, ty kurvo! Nech mě být! Podvádíš, ty kokotko. Vůbec nehraje podle pravidel, který má hrát. Do prdele, to stíhám. Nech mě, kurva! Bum! O můj bože. Mám si healy? Mám si healy? O můj bože. Ne. Jsem schovaný. Ne, nevidí mě, nevidí. Ah, ty pičo! To je v prdeli, mě nevidí. Kurva! Nech mě být! Počkej. Ne, stávej! Dělej! Co děláš? Já jsem chcípl. To si děláš v prdel ze mě, ale. Jak jsem se vyhealoval. Ta hra se mnou vyjebává. A já na vás. Teru!